Já vás dneska všechny zdravím a ráda bych vám dneska představila novou českou 3-day body facilitátorku Lucku Haškovou, kterou jsem si dneska tady pozvala, abych jí vyspovídala, co jí k tomu vedlo, kde bude mít kurzy a na všechny možné otázky, které mi ještě napadnou. Tak Lucinko, já ti dneska moc zdravím a já bych ráda, aby si o sobě dneska něco řekla, protože já tě znám, protože já miluji tvoji tvorbu, chodím na tvoje kurzy, ale předpokládám, že ne všichni tě znají a ví, kdo seš. A já bych dnes ráda se zeptala, co tě vedlo k tomu si vybrat být 3-day body facilitátorem, protože to je velikánská volba. Já moc díky, já vás všechny taky zdravím. A jak jsi říkala, jmenuji se Lucka a jsem v Accessu asi od roku 2000, teď nevím, jestli 17, asi 17. A je fakt, že pořád dělám nové volby a kdyby mi někdo řekl před 5 lety, že já budu 3-day body facilitátor, tak rozhodně tomu nevěřím, protože jsem já sama vlastně byla takovej chodící mozek na nožičkách a tělo se moc nepoužívala ke své tvorbě. A s postupem těch let a s postupem toho, jak jsem vlastně používala Access nástroje a za mě s postupem, jak jsem dělala kurzy, pro mě nejvíc, co mi přineslo, bylo, že jsem intenzivně dělala kurzy bars, facelift, tělesní procesy, i když se mi třeba nepočítali do tady té licence, já jsem jich udělala tolik, já jsem každý víkend dělám kurzy. A to, že vlastně jsem byla neustále v té energii Access nástrojů, tak mi to dávalo obrovský prostor. A začala jsem víc používat k tvorbě svý tělo. No a když jsem se stala certifikovanou facilitátorkou, kterou jsem necelý 3 roky asi, 2 a něco roku, tak jsem si pořád ještě nemyslela, že se rozhodnu facilitovat tělo. A víte, jak to my říkáme v Accessu, tam, kde máme největší pochybnosti, tam, kde si myslíme, že nejsme dobrý, tam velmi často je to ten okamžik, kde tam máme ty kapacity, které si neuvědomujeme. Takže velká vděčnost. A já teda využiju, díky, že jsi mě pozvala, a já využiju toho, že se zeptám tebe, protože ty za sebou máš spoustu kurzů, máš za sebou kurzy Foundation, máš za sebou kurzy 3-day body, máš za sebou kurzy zahraničních facilitátorů, kurzy českých facilitátorů, moje kurzy. A co to tobě přineslo? Víc všeho. Víc všeho, co mám ráda v mém životě. Víc toho, kdo jsem. Lehkosti, radosti, prostě žádný dramata, krásná tvorba, že člověk si prostě požádá a jenom tak pro zábavu, aby to zkusil a ono se to najednou prostě děje. A taky mi došlo, že si to fakt tady můžeme užívat, že když zapojíme i ty naše těla díky těm kurzům, že ta tvorba tady v téhle realitě je tady úplně jiná, že fakt můžeme cokoliv, fakt můžeme cokoliv. Je pravda, že spousta lidí, kteří přichází do Accessu, tak my používáme barsy, což to je úžasný první tělesný proces, jsou barsy facelift a barsy používáme, abychom uvolnili tu hlavu, abychom neměli ty úhly pohledu, který tam máme a který nebudeme se ani o tom snad bavit, že nejsou stejně naše. A někdy na to tělo zapomínáme. A já jsem třeba tohle taky dělala a jsem moc vděčná Garymu Douglasovi, zakladateli Access Consciousness, že nás vlastně jakoby všema těma předpokladama na různý kurzy doslova jako nutí, i když to není nucení. On chce, aby jsme to zažili a prožili. Aby jsme ty kurzy tělesných procesů procházeli. A tam vlastně teprve zjistíme, že to tělo někdy táhneme za sebou jako těžký balvan, protože tu hlavu už jsme uvolnili. Ale to tělo má v sobě všechny ty úhly pohledu zamčený a tím, jak vlastně je uzamčený a uzavřený, tak nemá ten prostor a nemůže ta tvorba fungovat tak, jak by ve skutečnosti mohla. Takže za mě Access je úplně bombastický v tom, že ti dává možnost i s hlavou, i přes tělo.
A já jsem se ti chtěla ještě zeptat, protože ty jsi zažila kurzy, je spousta facilitátorů, foundation, 3-day body, a my jsme do České republiky vozili Customas, ještě i letos tady byla a určitě do budoucna taky bude. A ty jsi zažila jak kurzy zahraniční, ty jsi zažila kurzy český. Jak to vnímáš? Já pokud si můžu vybrat, a protože nemluvím anglicky a potřebuju si nechávat moje dotazy nebo otázky a cokoliv na tom kurzu je řečeno vlastně tlumočit, tak jsem došla vlastně do stavu, kdy si vybírám ráda naše český facilitátory, protože ta energie toho, té otázky, toho uvědomění, kdy nemusím čekat na překlad, kdy to můžu říct prostě svojí pusou, kdy to můžu říct hned kdykoliv, je úplně jiná. Byť třeba Customas je úžasná, je neuvěřitelná, tak já prostě jako čím víc jsem v Accessu Deal, tím mám radši prostě český facilitátory, českou tvorbu, náš český jazyk a prostě tu možnost komunikovat napřímo a nečekat na to tlumočení. A já jsem, tohle byl jeden z důvodů, proč jsem do všech těchto kurzů šla. Protože mě obrovsky baví jakoby přispívat lidem v tom, aby mohli udělat ty volby, které udělat chtějí. A já sama mluvím anglicky a já tlumočím Garyho Dana, Simona i Brenna a další facilitátory. A i přesto, že mluvím anglicky, když já kladu otázku, ta hlava prostě není na to zvyklá. A ono, ve chvíli, kdy kladete otázku, tak máte prázdnu, ať je to v jakýmkoliv jazyce. Ale když jste v tom svém rodném, tak víte, že máte skutečně prázdno a že to není prázdno, že prostě nerozumíte tomu, co vám říká překladatel anebo co oni říkají v tom jazyce. A dokonce si myslím, že se i částečně omezuji tím, že vlastně jsem tak jako hodně pro Česko a Česko-Slovensko, že vlastně Customas mi říká, proč nejdeš facilitovat do zahraničí, umíš dobře anglicky. A já jsem furt jakoby na tom vozovkách malým písečku, protože mně to přijde, že to je prostě obrovský přínos, když ty lidi to mají v češtině. A tak jsem se rozhodla taky, že budu dělat kurzy na různých částech České republiky a i na Slovensku. A teďkon vlastně chystám první 3-day body, jeden jsme měli teda na Sychrově zkaz a teď chystám jeden v Brně. Pak jedu na Slovensko, do Pěšťan a pak už přijde jeden, který budeme mít společně spolu, kde mě Sychrově hostuje. Na Sychrově. Já nevím, jestli jste si už všimli, my jsme tam měli víkend tělesných procesů, že Lucie, ty jsi tam měla foundation a svoje první 3-day body class CAS. A já to místo miluju. Já teda jsem byla všude možně, ale tohle místo jsem si velmi zamilovala a jsem moc vděčná, že jsem dostala možnost vlastně jak kdyby tě hostovat tam znova, že tam se můžu znova vrátit. Luci, jak to máš ty s těma místama? Podle čeho si vybíráš? Protože já jsem si všimla, že ty jsi teďka ujala na Facebooku a ve tvé skupině a všude jsem si všimla, kolik těch kurzů najednou máš, těch 3D body classů a jsou v plno krásných a velkých městech po celé republice. Tak jenom dotaz, podle čeho si vybíráš ta místa? Jo. Já vlastně, jak my to máme v Accessu, já jsem v otázce a každý místo, člověk by řekl, příroda přispívá, jo? Tam je prostě třeba na Sychrově je nádherná příroda. Tam slyšíte ty ptáky, tam jsou zvířata, koně, kachny, ovce. A je to nádherný, když máte velký okno a vy vidíte tu přírodu a přitom dáváte ty procesy. A když si vezmu, že kdybych šla do závěru, že tohle je to jediné, co je skvělý, tak bych nikdy neobjevila prostor, který mám třeba v Brně, kdy jsme úplně v centru města. Takže vyjdete a máte to 5 minut na nádraží, 5 minut na jakýkoliv drink, kam půjdete na oběd, ale jsme tam v takovém jako uzavřeném místě, kde máte výhled do zeleně. Opět důležité je světlo, aby tam byl prostor a světlo. A vlastně v tomhle místě, byť je to úplně ve středu města, se ten kurz bude probíhat. A já se jenom když si na to místo jako vzpomenu a vidím videa a fotky z toho místa, kterými holky, který mě hostují v Brně, připravili, a moje tělo se nemůže dočkat. A tam už vlastně budeme 11. června až 13. A hned poté ten víkend mám v Pěšťanech. A Pěšťany z celého Slovenska mě vlastně přilákali
na foundation a teď teda tam budu mít 3D body. A přilákali mě, protože tam je neskutečná atmosféra relaxu. Tam lidi jezdí relaxovat, tam jsou lázně. A to foundation je v nádherných, luxusních prostorách lázeňského domu, kde se cítíte, jako když jste v lázni. Takže to je zase úplně něco jiného. No a pak máme Sychrov. A pak vlastně ještě hledala jsem různá místa. Teď jsme se rozhodli, že budeme dělat foundation v Rožnově pod Radhoštěm, protože oblast Radhoště, Bečva a prostě příroda a zároveň jako léto, protože to bude v srpnu, a mě neskutečně nabíjí a i tohle foundation uspůsobíme tak, aby jsme měli prostor i odpoledne užít si to místo. No takže hodně k přírodě, hodně k, aby tam bylo světlo, aby tam byl prostor. Teď budeme mít foundation, to úplně první, který nás čeká, budeme mít v Kamenici, která je u Orlíku, v místě, který je původní mlýn. A to je zase uprostřed přírody, nikde nic, rybníček a nádherný prostor, kde vlastně i lidi bydlí, kde se i stravují. Já mám ráda, když ty kurzy mají lidi, takže můžou mít volbu odjet z toho domova a vrátit se za 3, za 4 dny. Úplně jiný energie z úplně jiného prostoru. A možná ty můžeš říct o tom, co vlastně, kolik lidí, kolik skvělých lidí potkáme na takových kurzech, který bychom možná jinde nepotkali. A jak mně se moc líbí, jak ty holky společně potom třeba začínají tvořit a začínají se potkávat, začínají začleňovat tu jinakost a odlišnost, kterou každá je, do svých životů a vzájemně si přispívat. A jsme taková skvělá parta. Každý kurz mě hostuje někdo jiný, protože je tam vždycky jiná energie a já vás mám tak ráda, že vás vždycky budu chtít vidět, ale kdybychom se viděli moc, tak byste třeba už nechtěli. Takže já jsem takhle opravdu šťastná a spokojená a vím, že ty lidi, kteří přijedou, že budou taky. Je to tak? Já, když si uvědomím za poslední rok, kolik nových lidí mi přibylo do života, který jsem byla ochotna přijmout, s kterými si přispívám. A fakt jako díky Accessu. Já tady se na to podívám, kolik fakt jako lidí z Accessu prostě mám kolem sebe a nejenom, že s nima spolupracuju, ale prostě jsme se si sedli na těch kurzech, prostě si píšeme, zavoláme si, řekneme si, jak se máme, podpoříme se, fandíme si prostě navzájem, protože mě se na Accessu líbí, že on neřeší konkurenci a ta se vlastně jak kdyby bourají ty základy toho prostě na foundationu. A já jsem taky do té doby fungovala z konkurence jako všichni ostatní a děkuju foundationu a děkuju tomu, jak jsi to vysvětlila a podala a děkuji tomu, jak ty to máš s náma, protože já musím říct, že pro mě máš obrovskou štědrost ducha, protože ty podporuješ každýho ve své podstatě a podporuješ i nás a to je pro mě obrovská inspirace, prostě být větší a prostě toužit úplně ze stejného prostoru, protože tady je fakt dost pro všechny a to já jsem taky nevěděla. Já jsem taky fungovala předtím jinak. Jej. Takže děkuju za to, čím si. Děkuju za to, že se můžu účastnit a prostě i těch kurzů s tebou a nejenom jako účastník, ale prostě si to vyzkoušet i jako ten, kdo hostuje tady s těma věcmi, protože já to mám ráda, já jsem blíženec, já potřebuji něco tvořit a organizovat a dělat a tady tyhle věci. A jsem i ráda, když jsem koukala na tvoji nabídku a to mě fakt fascinovalo, že ty tam máš vlastně nabídku úplně pro všechny tělo. Ty, kteří chtějí do města a být v blízkosti kaváren a toho městského ruchu, tak si vyberou. Ty, kteří chtějí těla, která, nebo bytosti, kteří chtějí být v přírodě, tak tam mají nádherný právě penziony, jako je Kamenice, Sychrov, Pěšťany, Lázně, Ježíš Maria. Člověk si opravdu z té obrovské nabídky vybere, což je paráda, že tam máš fakt obrovskou škálu těch různých míst, které uspokojí snad úplně všechny. A ono taky každá skupina je jiná a skládají se lidi, velmi často se skládají do kurzů lidi podle té skupiny. To znamená, že někdy, i když to ten člověk má blízko, tak si nakonec vybere místo, který je mnohem dál, protože nějak tak cítí, že má být někde jinde. Takže důvěřujte tomu, je to tak. Důvěřujte tomu, co vy vnímáte, důvěřujte sobě
a vypněte hlavu, když si vybíráte kurzy, když si vybíráte facilitátory, prostě vypnout, navnímat se a vy víte, nikdo jiný neví, jenom vy víte, co je pro vás nejlepší. Přesně tak a i ten můj strach, že třeba někam přijedu a budu tam divná, nebo že mi tam ostatní budou soudit, ne. Ta skupina se opravdu vždycky poskládá, je přispívající pro všechny, je tam prostor pro všechny a vždycky prostě, když položí jeden otázku, vy ji nepotřebujete pokládat, protože vy si vzájemně stejně vidíte do hlavy a vždycky ta otázka prostě přinese úplně moc pro všechny a vždycky to je krásně prostě sladěný, vždycky jsou k sobě ty lidi, kteří k sobě fakt pasujou, takže fakt jako ptejme se víc těl, zapojujeme ty těla, protože ty naše těla fakt ví a my víme. Takže já jsem si vybrala foundation na druhé straně republiky a mohla jsem si ho vybrat mnohem blíž a v jiném termínu, kdy jsem nemusela řešit děti a další jiné věci, ale děkuju za to, bylo úžasný a úplně jsem až pochopila až po něm, proč to moje tělo tam vlastně chtělo jet v tu dobu, v ten čas a na tom místo s těma lidmama. Super. Takže já myslím, že jsme řekli všechno, co jsme chtěli, veď? Děkuju moc, že jsi přijala tohle pozvání a děkuju, že jsi nám trošku přiblížila aspoň trošičku ty místa, kde vlastně letos budeš mít všechny ty úžasné kurzy. A já bych vás tím ráda všechny pozvala. Pokud někde ve skrytu duše nebo v koutě prostě si přejete změnu, to, co je potřeba udělat, je ta volba a vykročit z toho nekomfortu a vybrat si. A všechno ostatní se potom vyřeší, ale bez té vaší volby, bez toho, že si vyberete a prostě uděláte ten krok do neznáma, to fakt jako nepůjde. Takže ráda bych vás všechny vyzvala a podpořila. Prostě vybírejte si víc. Život je krásný a jak to může být ještě lepší. Mm-hmm. Jak tohle může být ještě lepší. A já se na všechno moc těším a vlastně fungujeme pořád, fungujeme na Facebooku, dělám ranní zoomy, kde vlastně, když lidi nachodí na pondělní ranní zoomy, každý pondělní ranní zoom padne několikrát slovo volba. Jako všechno je vaše volba. A jestli chcete žít životy, který doteď ještě nemáte a víte, že je možný víc, jakože možný je víc vždycky, je potřeba si vybrat. A ta volba může vypadat jako. Takže my se s váma loučíme. Děkujeme, že jste s náma zůstali. A možná nás uvidíte ještě někde jinde. Třeba na Sichrově, teď Míša. No, pokud si to samozřejmě vyberete. A pokud ne, my si to stejně užijeme bez vás. My si ale vyberte si to, my si to užijeme. Ale s váma si to užijeme taky. Víc. Takže vyberte si. Ta nabídka je obrovská a prostě poslouchejte těla a buďte ochotní prostě dělat ty volby směrem k vám. To je asi všechno. Ahoj, mějte se krásně všichni. Ahoj. Čau.